Geneticky upravené rostliny mají o krok blíže k praxi. Mezinárodní tým vydátorů z projektu RIPE totiž nejenom vylepšil u rostlin jejich přirozenou fotosyntézu, ale již také aplikoval metodu v praxi. Bez přehání lze říct, že fotosyntéza je jedním z důvodů, proč náš svět vypadá, jak vypadá. Metoda, jak udělat ze světla, vody a oxidu uhličitého, živiny plus jakýsi odpadní kyslík, ale není dokonalá. A už v minulosti se objevily práce, které fotosyntézu zefektivnily. A udělali tak samozřejmě s pomocí genové manipulace. Lidé, kteří v debatách o GMO plodinách mluví o nepřirozenosti vkládání a pojídání cizího DNA, se teď možná pokřižují. Výzkumníkům se ale úpravami genomu zkrátka podařilo najít jenom jakousi rostlinnou zkratku. Povětšinou si vystačili geny z huseníčku, což je rostlina, vypomoci ale museli i efektivnějšími řetězci z mořských řas. Potud to není nic nového. Nyní se ale vydátoři z RIPE ozvali znovu s tím, že mají data z praktické a doslova polní zkoušky takto upravených rostlinek. A zdá se, že vše běží skoro až podezřele dobře. Výsledky víc jak ročního testu totiž naznačují zvýšení produktivity polních plodin o 27%, u plodin ve sklenících pak stoupla produktivita o 52%. Přitom zároveň klesla spotřeba vody. Zeptal jsem se na názor Petra Skupy z Fakulty agrobiologie, potravinových a přírodních zdrojů České zemědělské univerzity. Práce podle něj ukázala, že když se obě optimalizace spustí zároveň v jedné rostlině, tak se skutečně doplní a mají tak větší efekt než každá zvlášť. Konkrétně vydátoři upravili efektivity elektronového řetězce v tylakoidech chloroplastů. Spolu s tím došlo na optimalizaci procesu, kterým se rostlina brání před přílišným osvitem ze slunce. Co je důležité, polní pokus skutečně působí jako zásadní novinka v dosavadních laboratorních snahách o revoluci ve fotosyntéze. Otázka samozřejmě je, jak se k tomuto úspěchu postaví společnost, protože jen s jejím souhlasem nakonec může jít GMO úprava rostlin tohoto typu do praxe. Možná se ale debata o nových transgenních plodinách může s nynějšími objevy posunout dále k novým tématům. Podle Petra prý teď můžeme třeba očekávat politické debaty na téma o tom, u kterých rostlin povolit lepší fixaci uhlíku. Ta by nám mohla třeba výrazně pomoci s negativními emisemi uhlíku, kterých potřebujeme v příštích desetiletích dosáhnout. Tedy abychom uhlík víc nasávali, než vypouštěli. Ta největší bitva o nové technologie se ale nepovede ve vědecké, ale spíše ve společenské diskuzi. Ale lepší chápání toho, jak fungují tzv. GMO plodiny, tedy že je nedělá jenom Monsanto, anebo že nehubí své strávníky, v tom bude nejzásadnější. Připomeňme si proto, že jejich cizí DNA je běžné. Nejsme totiž všichni kanibalové. Tolik nejnovější video novince na našem kanálu Vydátora. Pokud se vám tohle video líbilo, mrskněte nám dole koment či like, případně subscribe celého našeho kanálu. Najdete nás také na Facebooku, Instagramu, Twitchi či webu Vydátor.org. A pokud se vám náš obsah líbí trochu víc, přispějte nám prosím na startovač.cz pod heslem Vydátor v ceně jednoho piva či pěti piva. No a pokud se vám něco nelíbilo, napište to taky do komentářů a my se s tím popereme a do příště vylepšíme.